Zdar, Stajan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Don't Starve. No, a my dneska určitě, protože budeme potřebovat, hrgo, neřvíte tady ptáci, my budeme určitě dneska potřebovat jakoby dvě věci. První je nějaký dřevo, který musíme jít natěžit, protože si chci tady udělat víc těch čestek, abych nemusel všechno tahat. A druhá věc je, že budeme potřebovat konečně nějaký ty kameny, takže dneska se budeme podívat na nějaký prostě kameny, nebo na nějaký kamenný biom, protože potřebujeme i to zlato a tady tyhle ty věci. Hele, takže tohle nechám tady. Tak, co tady tohle? Hele, to už můžeme to už můžeme sníst, že? Hele, já se dopadám, asi máme nějaký králíky, aby jsme se mohli najíst, ale zatím to asi nevypadá. Bobek, protože asi mám v ruky krumpáč. Bobek vemu taky. Semínka vemem. To jsou všechny pasti, co tady máme, jo. My jsme minule, myslím, potřebovali taky tu trávu trošku. A uděláme ještě nějaké ty pasti, protože jak vidím, tak toho máme docela poskromnu. Za chvilku začne večer. Takže jdeme na to. Šup. No a s novým ránem pěkně hnedka vyběhneme na to. Na kontrolu tady našeho přilehlého okolí. Pojďme, kde to je? Tady. Tak. A tady je nějaká zničená, nebo co to je? A. Šup. Tak. Super. Ještě můžu jednu udělat? Určitě můžu, ne? Ne? Co mi chybí? Jo, ty. No, hold, prostě budeme muset malinko podniknout nějakou výpravičku. Tak, semínka tady opeču. S ním. Tak. Co tady tohleto? Asi můžeme přidat pěkně do toho. A to může sníst? Kytky rozhnilý. Ty taky nazbíráme potom, aby se měli celkově na ten... Hele, hele, moment, já jsem tady ještě někde, neviděl jsem tady ještě někde to? Monster maso, já mám pocit, že někde viděl monster maso. Asi už blázním. Tak, šup, co tady? Tady taky nemáme žádný nic chycenýho. Asi ne, že? Tyhle ty nám nevyrostly. Semka dáme tenhle a ještě tenhle. Tak. Pěkně, ať máme. Šišky nějaký máme, nemáme asi, že? Nevadí. Tak, pojď sem. No. Kam my se půjdeme podívat? Asi by se mohli semka dolů. Tady je nějaký kámen, tak ten asi půjdeme vytěžit k tomu prasečímu královi. A přemýšlíme si, když tam skočíme touhletou... Tuhletou dírou, tak jestli nás to hodí sem, to pak můžeme vyzkoušet, to by bylo fajn. Taková rychlá cestovačka. Půjdeme se podívat tady dolů asi no, protože tady je ten, podle mě ten hnusný biom. No uvidíme, uvidíme. Ale ono by to chtělo ještě, ale ne, něco k jídlu možná. Tak, šup. Hele, maso. Co máme tady, kukuřicu. Šup. A tady to je taky už na sklizení, ještě ne. Ale semínko vemu, zasadíme. Šup. Tak. Hotovo. Tak, pěkně to zasaď. Ať máme. Tak. Jo, z kukuřice je potom popcorn, když se opeče. To je úplně k ničemu, nebo teda aspoň já to moc nepoužívám. Ono to moc nedá. To je lepší sníst takhle zasyrová. Tak, šup. Tak, krásná práce. Tohle otevřem. No, ještě jedno semínko. Tak honem, čověče. Jak to bude s tou nocí? Možná tam ještě přiložíme, jak tady úplně neblbnem. Protože já budu potřebovat postavit tady tohleto. Ne, kecám, tohleto. A tady budeme potřebovat kamen a hlavně ty elektronky, jo, tady tohleto. A to je ta elektronka, tady tohleto. A tam potřebujeme do každého dva a no. Kriste páne, toho bude raketa ještě. Protože tady v tomhleto, jakoby v této věci se dělá jakoby kamínek takovej na zimu. A ten je strašně fajn v tom, že vlastně ono vás to zahřívá. Tady je to maso, já jsem si říkal, že někdo viděl. A ono vás to jako zahřívá prostě a můžete jít jako dál, jo. Takže i když čistě teoreticky, my už tady máme jakoby dvě zlatá. Co to je? Co to je? Není zima, že ne?
A je. Začíná to vypadat, že asi začne zima, hoši. Je to takový jakýsi modrý tady celý. No, to není úplně ideální. Pojď sem, refine můžu. Cutstone, jeden. OK. A teďka bych mohl science a jednu tady tu diodu udělat. Jo. Takže jednu už máme, potřebujeme dvě. Ale kamen tady ještě nějaký je. Ale není tady to. Sakryž, to nám začala zima takhle brzo. To teda není moc fajn. Teda doufám, že to je jenom nějaký bug nebo něco, že třeba úplněk nebo něco. Jo, on je úplněk, proto je tak svítit. Nebo proto to tak svítí, tak to jo. Fuj, jsem se jako, že nám začala zima. No. Dobrý, dobrý. On ten úplněk tady má nějakou... Jakoby nějaký smysl nebo něco, protože ono byste mi říkali, že... nebo psali jste do komentářů, že vlastně... Ejda. Tak. Psali jste mi do komentářů, že při tom úplňku je tady nějaký, jak se to jmenuje? Nějaká taková blbost, ke kterému když přijdu, takže mi to dá nějakýho mounta sebou. Šup. Skočíme tou dírou, uvidíme kam nás to teleportuje. Ukaž. Počkat. Jsme fakt dobře? Jo, super, super, super. No, tak to je parádička. Ale tady spí čuně. Oni všichni ještě spíjou, proč? No šup, tohle to vytěžkám, to potřebujem. Tak. Super, kamínky. Budeme potřebovat asi i něco k jídlu. Šup, tohle taky vem. Tak. A kam teda my půjdeme, tady? Asi můžeme klidně tímhletím směrem, no, sejít. Nebo spíš pojem dolů se mrknout. Tak, pojď. Tak, už jsem zvědavý, jestli tady něco najdem. Ta díra nám docela pomůže v tom cestování, co tady máme. No, a asi to pak někde zapíchnem. Dáme se, co to je tady? Tady je takový nějaký kousek ničeho. No, tady je ta cesta, tak půjdeme po té cestě, no. Snad někam dohopsáme. A tady změna. Hele. Kameny. Ty jsou fajn, ty nabereme určitě. Šup. Pěkně to pober, tak. Ještě tady na vrchu. Co to je za zvuk? To se mi nechce líbit úplně. Tak, šup. Tak, jdeme dál. Pojď. Tak, pěkně mám to ulož, super. A hele, mese, jídílko. Jídílko tady máme. Hele, mám u sebe nějaký ty to křoví. Mám. Takže dobrý, večer si uděláme oheň. Opečem, co půjde. Já se musím ještě trošku oddálit, abych viděl víc, tak. Takhle, no a jdeme, musíme fakt najít ty kameny. A to zlato, protože potřebujeme ještě jednu tu nódu. Tak pojď. Tady tenhle je takový nehezký, mně se spíš líbí v tom zeleným bydlet. Ale co je tady tohleto? Cože? Jo, tak to něco tady vydropuj. To nechci. To pak asi bude k něčemu potřeba, ale zatím to nepotřebujeme k ničemu. Hele, pavoučáci. Taky dobrý vědět. Až budeme potřebovat ten, ty sítě jejich, tak si sem skočíme. Hele, to je taky dobrý biom na jídlo tady. Co to bylo, viděli jste to? Jak se to celý třepalo, ta obrazovka. Hele, snad tady není nějaký humusák. Tak. Hele, tady je nějaká zase to. Valruskem. Tak do Valoruskempu určitě ji nechcu. Kde jsme teď? Kde jsme teď? Tady někde úplně na hnuso kusu země. No. Tady pavouci asi řeší prase. Dívejte, kolik jich tady je. Chudák, čuník. No on je to zežral, to maso. Já jsem si chtěl jít pro to maso a on to zežral, Dacan. Ještě těch tam bylo, no, tak tam to asi... Tam to asi jen tak. No a tady se konec. Kriste.
Tady to asi jen tak nevybijem, no. Tady teď budou chodit pavouci i přes den normálka. Nebo jako k večeru, že jak oni chodí. No. Tady je teda pěkný prd vidět teďka. Šup. Ještě těch tady je, těch pavouků. Fuj, rychle pryč odsaď. Tak, tady je čuník. Ale houbičky. Uberem. Tak. Takhle. Jo, prosím tě, pavouku, dej pokoj. Krocan. To je jako poměrné. No, hoši. Tak to teda není úplně uspokojící tady prostě, protože budeme muset se vrátit prostě po svých stopách. Ale co je tady tohleto? Jo. Ok, chápu, to jsou asi nějaký příšery, že? Au! Au, proč to? Ok, tak semka teda chodit nebudeme. To bude asi to... Proč se to je třepe celý? Pavouci... To je humus. Vidíte něco? Já doufám, že jo, teda. Tak půjdem tady do boku, no, se podívat. Hele, počkat, já ještě zkusím... Si tady vemu tu torčku. Jsou krtci. Tady jako taky je prd. Další čuňata, proč ty nejsi v domečku, kámo? Už jako pavouci fakt nikde. Nech mě bejt, pavouku. Nemám na tebe náladu. Šup. Tak to není úplně ideální, no. Tady je to asi zase celý. Jejda, jejda. No. Jsme tam, kde jsme byli, ne? Kaš. Kaš, no, to obíháme, takže tady není nic. Tady není nic. A můžeme zkusit obejít ten... Aj, hele, máme hladík, tak počkat. Co to je? Tady, co to je? Tady. Hele, hele. Hezky. Nevím, k čemu to je dobrý, ale mám to. Hele, počkat, uděláme si tady někde ten. Malý vohýnek, takhle tady na kraji. Na základní přežití. Tak, opečem to, co máme, protože za chvilku bychom tady padli hladem. Tak pojď, kámo. Pěkně mi to opeč všecko. A, tady se asi něco řeší, bych tak typl. A to je ještě večer, to ani nemáme to. Aha. Nech mě bejt, pavouku. Tak. Sníme tady pěkně. Tak. Ne, super. Něco máme, ještě jednu mám. Super, super, to jsem ani nevšiml si. Co ten pavouk ho zabil, nebo co? Nech mě bejt, tady pěkně asi tady na klideček. Tak, je noc. Hele, zase je to takový jakýsi to. Jsi taky modrý, jakože jak je ten úplek, to je pěkný, to se mně líbí. To vymysleli fakt pěkně. Hele, a tady ta čepka, to je co? Hm? Nevím, k čemu to slouží, ale budiš. Nějaká indiánská čepice. No, tak honem, ať už je ráno. Ať už je ráno. A můžeme běžet. A kam teda půjdeme? Takhle to proběhneme a zkusíme to obejít tudy. Tady se podívat, jestli něco není. Asi jo, že? Jo, sem se měl jít, když je ten úplněk. Hergot. Tak to zkusíme ještě příští noc, jestli se ještě podaří. Tak zkusíme jít tam a zkusíme kliknout na ten... Na ten oltář, co bych prý měl dostat nějakýho peta. Takže to jsem zvědavý, doufám, že ještě příští noc bude úplněk, že to úplně ne to, že to úplně nepropásnem. No, vidíš, na to jsem úplně zapomněl. Takhle, šup, jdeme. Hoši, já fakt potřebuji ten kamen, tohle je bída jako. Tohle je fakt bídný. Jo, tady je to zloprase, dívejte. Jo, ono to bylo v tom, ono to o půlnoci to bylo nějaký zloprase, že? Fuj, fuj. Hele, jdeme se mrknout. Tak, počkat, jdeme správně. Tak, a tady to dáme takhle bočkem. Projdeme to bokem normálně a uvidíme, jestli tam bude nějaký humus.
Tak je potřeba tak malinko zmapovat okolí, no. Tak. Hoši, mě by zajímalo, proč se to tady tak třepe, nebo by mě to možná ani nezajímalo, si myslím. Proč se tady třepe? Co to je jako? Tady je? Hele. Máme ten krumpáč někde u sebe, máme. Pojď. Šup. Tak, 2 zlata máme na druhou tu nódu. To je pozitivní. Hele jo, a tady je jenom tady toto. Jo, to je ten nosorožec tady dupe. No tak pryč. Pryč. Viděli jste to? Tak, hele, tak tam teda určitě nepůjdem. No, tak tady je to jasný, jo. Tady jsme jako malinko neuspěli. Takže se půjdeme vydat prostě tady do tohohle biomu a zkusíme to na druhou stranu. Tady ani jídlo nebude zase, že? Tady jsou jenom ti mývalové. Pojď se. Jak se lekla utíká. Šup, saving, správná práce, tak. A mě by zajímalo, jo, proč tady spijou takhle, jakože je podzim, nebo já nevím, proč tady takhle spijou. Zabij to. Masíčko, tak, krásná práce. Tak, šup, hele, další mývál. Ten se tady snaží dostat na strom. Já nemám ten, já nemám krumpáček. Tak, postavíme krumpáč jeden. Pojď sem. No počkej, tady by možná mohl být i ten, ne? Tady v těle těch fightových věcech je spír. Jasně, si pak uděláme spír, ať máme. Hele, ale... Jo. Tak tady jsme taky odříznutí, no tak to je super teda. Tak, vteřinku jenom. Takže je tady začal hrát telefon, takže máme vyřešeno všecko. Tak, no. Jenomže my nemáme vyřešeno to, že nemáme to, no. Že tady nemáme nikde kamení a to je blbý, Joši. To je prostě fakt jako blbý. To je špatenka. Co s tím? No, mi se nechce tomu zmetkovi prasečímu furt dávat jako maso prostě a doufat, že to... A doufat, že nám bude za to něco dávat, jako to je takový obchod jako OK, na jednorázový použití fajn, ale... Jinak je to docela na prd, jako mi přijde. Hele, mese, tady je nějaký jídlo, pojďme to ještě zkusit proběhnout tudy. A doufám, že ještě večer bude ten úplněk a zkusíme si jít tam pro toho Peta. Jestli je to teda to, co si myslím, jestli to nepletu, prostě my jsme tady jako toho Dom Starbu hrajem jako relativně dost. Tak šup. Hele, já vemu ještě nějakou tu trávu, aby nám nechybělo a hlavně asi budu potřeba ještě ty tyčky, aj že? A už zase večer. A tady ten večer ale vypadá tak jako příjemně, nic mě přijde. Tak. Kudy tudy. Ukaž. Kde jsou? Tady jsme byli ještě, no. Co? Tady jsme ještě furt byli, no. Počkat. A kde to je? Kde jsem to viděl, ten? Tohleto? Tohleto je ono? Ne, to je blbost, ne. Tam jsme byli a... Počkat, já se tam půjdu podívat teďka, jestli je to ono jenom. Aby jsme to pak nehledali. Je to ono, nebo to není ono? Já si myslím, že to ono nebude totiž. Když nevím, jestli jsme to našli v tom, jakoby togetheru, nebo jestli jsme to našli tady, no. Toho Dacena. Tady myslím nemáme ani... Počkat. Jemko? Ne, tabulátor. Tak, a tady rovnou dolů za nosem. Tak jdeme se pát rovnou dolů. Jo, tohle to je ono. Ne, to je nějaká blbost, ne. Ne, je to ono, to si myslím, že bude ono. To si myslím, že potom bude ono. Tady šup. Zelená houba. Tyčky vemu. Tak. Takhle. No a jdeme se teda ještě v rychlosti mrknout
Nebo ještě tady pozbíráme toto. Počkáme tady a uvidíme, jestli bude ten úplněk. Jestli jsme to nepropásli, hoši. To mě docela mrzelo. Lena, ještě... Počkej, jestli se chceš něco podívat. A tohleto, jo, a my tam potřebujeme pak jenom ty. A to bychom čistě teoreticky mohli postavit. Tu alchemii máš, co je tady tohle? Co to je? Jo, netopír. To je netopír normálně. Fuj, a tady další. Co tady chcou? Proč tady jsou? Tak, ale my máme všecko. Postavíme si tady takový univerzální ten hojínek. Pojď sem. Tak, to mi tady šoupni. Hele, my se tady to pěkně dorostlo. Pěkně pozbíráme borůvky a bobule. Tak, jdeme to opít. Kolik máme? 6. Krásná práce. Tak, hop, hop. Jedem. Tak, hopla. Snězeno. Tak, všecko to zlábnem. Tak, opeču ještě tady mrkev. Tak, krásná práce. Protože budeme doplná, ještě tady semínka máme nějaký dvoje. Tak pojď, já jsem zvědavý, jestli bude ta noc. Já nevím, jestli to mám jako vytěžit, nebo co s tím mám udělat, jako já si to moc nepamatuju. Tak, hele, HPčka, všecko máme plný. Takže teď jenom prostě stačí počkat, já tady poberu ještě ty kytky, ať si pak můžeme udělat tu. Ať si pak můžeme udělat pěkně čepku, kytičkou. Moment. A tady tohle bych mohl asi vyrejpnout, že? Z toho jsou kamínky, jasně. Hele. No a už není úplně. Počkej. Já to nechci rozbít teď. Glomr. Hele, necháme to tady do toho úplňku, nebo to mám udělat hned? Já to nechci teďka rozbít, co když mi ho to nedá. Napište mi prosím do komentářů, jestli to potom můžu příště rozbít, nebo jestli musíme čekat. Teďka totiž, jak vidíte tady, tak tady prostě není to, jo. Už není jako úplněk, takže... To je blbý jako. A co to je za tmu tady, takovou hnusnou. Pěkně se rozsvít tady. Tak. Možná bychom ještě mohli... pokácet nějaký dřevo, asi nebudeme mít čím topit. Hele, ještě tohleto můžeme to uvařit. Tak budeme mít pečenýho kaštana, nebo žaluda, nebo co to je. No tak pojď, rozedni se pěkně. No tak honem. Tak, dobrý. Hele, mám tady tu lopatu u sebe. Mám. Ne, tohle. Tak, počkat. Tak. Tak. Flint. A jdeme. Hele, jdeme zkusit se ještě podívat na vrch, jestli tam něco bude. A když ne, no tak se hold ze zlou potážem, akorát teda nevím jako... jak ten nedostatek kamínku budu muset vyřešit nějak někde. Ale jak? Vemu do ruky to kladivo. Sbírám si tady ještě tyčky. Jo, a na vrch, no. Na vrch se podíváme. Tady byla ta hračka nějaká, ne? Si myslím. Ale já normálně tady tohleto fakt budu jako vyrejpávat. Toho vyrejpnu tady toho Dacena. Počkej, se zastaví, jde vyrejpnout. A, to nejde. Tak, šup. Jdeme ven. Hele. Počkej, já se zase musím vzít to kladivo, abych nevyrejpával ty keříky. Tak, půjdeme tady pěkně podél toho našeho bytí. Člověče, ještě jsem... Já jo, vlastně psi byli minule, myslím, že? Chtěl jsem, že jsem ještě neviděl psy, ale psi byli minule. Šup, vem to. No, hoši, a je to špatný. Jsme na konci a tady prostě jako nic není, no. Takže musíme to zkusit asi přes tu bažinu. Asi přes tu bažinu to budeme muset zkusit. A to se mně moc nelíbí teda. To se mně moc nelíbí, no ještě se tam zkusíme mrknout. Ale tady teda jako jsme taky ze zlou potázali. Jako našli jsme jakýsi úkryt těch toho nosorožce a těch věcí. Tam asi jako vůbec se nebudeme nějak jako cpát. Tak pěkně nám to ulož, kamarádská hro.
No, jdeme se pojistit tam nějaký maso, protože já tam určitě budu muset něco pověsit, tak nám to tam pěkně schne. A ještě bychom si mohli udělat ledničku, no. Hele, jdeme zkusit udělat tu, ten alchemy motor. A mrkneme se navíc, co budeme potřebovat, no. Jako já vím, že tady jsou ještě ty hroby se dají vykopávat, jo, kvůli tomu zlatu, ale to mě přijde takový jako barbarský. Sakra. Ale dívejte, tady máme pěkně džerky. Tak. Tak. Tady zkusíme králíky nahnat. Tady jednu klícku máme. Hele, mese, dalšího jsme chytili. Šup. Tak, tohle tam pěkně položíme, pěkně. Tak, tohle sem položíme zase zpátky. Takhle. Paráda. Hele, zabijeme toho. Zamordujeme králíky. Tak. Šup, dáme i sem tohleto, tohleto sem. Tohleto dáme taky tady sušit. Tak. To máme. Jinak ten keřík jsem pohnojil nebo nepohnojil? To nevím, čověče. Ale tohle s ním. Tak, tady máme vyrostlo. Tak už máme taky vyrostlo. Počkej, já mám nějaký ty bobky, ne? Tak ho pohnojíme. Sakra, to kdybych viděl, jak jsme mohli vzít ty keře. Aby nám to tady plodilo. No, co už teď? Tak, hele, sekerku máme, nemáme. Moment, tak uděláme nejdřív teda tu. Tady tu nódu neuděláme, protože nemáme tady v refinu tohle. Tak, teď bychom měli být schopni udělat tu nódu. Tak, jestli k sobě vememe tu druhou nódu. A vememe si... Co ještě? Jo, dřevo a to. Takže, potřebujeme ještě... Jedna. Dva. OK, to stačilo. Ah, sakryš. Tak, pojď sem a dej mi sekerku. Tak. A tady posekáme ty stromy. Budeme na to mít místo? Asi jo, nějakýho tady ještě bude. Tak. Šup, pěkně to pokácej, kámo. Tak. Pojď, ještě kousek. No tak, honem. Tak. Myslím, že 8 by nám mohlo stačit toho dřeva, ne? Ještě ono samozřejmě ještě něco navíc, jo, tady, ale... Ale... Lopatičku, počkej, já vemu tady tuhle tu rozbitou. Ta by měla prasknout, si myslím. No a je po ní. Tak, teď použijeme tady tu. Tak, opět pozbíráme všechny dřívka pěkně. Tak, to bychom měli mít. Tak, šup. Science machine. A já budu potřebovat refa... Počkej, co já to teda potřeba? 4 plaňky, jo? Hm. Tak to je moc fajn. Hele, jedna... Druhá... Třetí... Na čtvrtou nemám to. A kde tady máme nějaký dřevo? Tady nějaký dřevo? A tady až vejš. Tak snad to stihnem. Snad tam stihneme ještě něco skácet na rychlovku. Jo, asi jo. Asi ještě stihneme něco. Kde mám tu sekeru? Tady. A to má 3%. Epický. Mhm. A, tak druhá. No tak. Šup, kácej, kámo. Hop, hop. Tak. Tady ještě někde stromek, tady jsou stromky, super. Je tady teda bídný, co to je? Vaši, co to je tady? Co se mi to tady množí prostě kolem toho baráku? Vaši, co to je? Ne, ne, ne. Co jsem to vzal? Ice stuff. Jasně. Jejda, jejda. Pojď pěkně k buvolu, k buvolu, jdem blbě. Sakra. Tak honem uši, honem, za chvilku bude noc. Ale za chvilku bude noc, já to nestihnu. Já nechci umřít.
Nechci umřít, nechci umřít. Tak. Au. Tak. Fuj. No Kristovi rány, tak počkáme, co s nima udělají ti buvoli. Já doufám, že mě ty buvole nevybijou tady jako. Já nevím, co zařvalo, jestli pes nebo buvol. Asi buvol. Asi buvol zařval. A to není dobrý. Když tady budeme takhle běhat. Celou noc. Šup, ne, ne, au! Já nemůžu od toho světla, že jo, nebo mě sanita prostě přestane a to je jako bude špatný. Hoši, oni zabili toho buvola. Co to je za pse, Krista pána? Ne, dělej den, rychle, už ať je den. Au! A já jsem mrtvý. Kriste páne. No, nevadí. Já si myslím, že by tam někde měl být. A jo, neměl, no. Tak jo, OK, oni zabili toho buvola. No nic, nedá se nic dělat, my se uvidíme v dalším díle. Takže mějte se, zatím ahoj.